krásná zem, které jsem byl zrozen a v ní byl vychován, od matky pěstován, tam nech srdci svému hnula mateřskému. Chvatným tokem spěje, tam, kde Litrý bez dne krásné písně pěje, tam, kde ví krásné jsou, něžné jak květiny, tam domov můj je jediný. No aj ty si popral vajca, bolo to štílové. Preto som to robil, že keď fotky sú hrdé. No jasné, jasné. Trasa samozřejmě Blatnický roháč, Ivana Maloušová a Petr Malouš. To jsou oni. Velehradská. Vítám vás. Blanka Rašticová, všem dobře známá. Chci vás všechny pozdravit v tomto krásném společenství našeho náměstí. Chceme teď využít toto společenství přijetí požehnání. V evangeliu čteme, jak říká Ježíš Tomášovi, já jsem cesta, pravda a život. Nikdo nepřichází k Otci než skrze mne. A tak přijmete požehnání a takovou přímluvu na tuto cestu, která je pro vás i pro mě znamením, že jsme poutníci, jsme poutníci. Krásná zem, postává.
Takže... Takže tady se... Takže vlastně podporovat české rýhovory, ale nesmí tady chybět třeba Úzké Rušovice, kterou věc dobře znáte. Víste. Najdete tady i takové zajímavosti, jako je třeba Jadernice, Pivovice, potom Mrkovice a další. No, ano. To tady různé úpravy, třeba Hruškovice, Zajíci, Dubové, Nsudu a podobně. Když se chcete tady vidět konkrétnější informace, tak tady stačí kliknout na tablet a každá ta palenka má svůj pozici. Já to mám příklad. Na pozici 32 můžete se vidět konkrétnější informace, samozřejmě obsah alkoholu, kolik stojí vzhledy, kolik stojí vzhledy. Nemračte se, ale... Usměju. Úplně mega, chlapče. Mega. Je to úplně mega. Je to vymakané. Jebe. To je hotel. Pozri se to. Buflová větr věje, už tej kačence pan tle bere. Dneska je nevěsta, zajtra žena, dnes večer bude začepená. Dneska je nevěsta, zajtra žena, dnes večer budeš začepená. Ty jsi kačenko, tobě nebylo treba muža. Ty jsi mohla chodit po slobodě, jak ta vyvíška.
každej, kdo s ním chvilku byl, tak dlouho se pak smál. A rozkrajíte ty, kdo má pořád jen hlad, jako já, jo, jako já. Kdo chce celý noc se čukat pekelnýho ohny smrt, hece a harcovský číkajte dál. Chce zhebnout třeba zítra, komu je to všechno půl. Kdo je sám, tak jako já, kdo má srdce v správným místě, kdo je prostě v límaku, ať se na hačům spíší kraj mu dál. Jo, komu. Ahoj, pár tamho, a jo, tak vás se přijíte do hrávení. Pak večer ranče píše usínaj, Frenku zpěl nedál, usínaj. Měl kapsu prázdnou Frenky dlouhá, po státek koumal se jen sám, a že byl veselý, tak každej